pro vás možná vypadající práce jednoduchá, ale jednoduchá rozhodně není. Snažíme se pro děti pořád vymýšlet něco nového, jezdíme s nimi na soustředění, takže snažíme se i o těch hlavních prázdninách pro ně připravit nějaký program. Takže já bych chtěla poděkovat všem, kteří jsou do toho zapálení podobně jako já a prostě snaží se pro ty vaše děti dělat něco ve svém volném čase. Takže já bych se chtěla ještě jednou pozvat tátu, pana Oldřicha Dvořáka, který má teda na starosti tu největší skupinu, ty myslím tu nejstarší skupinu a taky nejproblematičnější, protože to jsou pubertáci na 13 let, práce je s nima těžká. Potom bych jsem chtěla pozvat Lukáše Krafta, který se stará o atletickou přípravu a atletickou školku. Tak, potom bych jsem chtěla pozvat Evelinu Kraftovou, to je trenérka atletické školky, našich nejmenších dětí a Gábinu Švejdarovou. Gábina taky trénuje naše nejmenší děti, předškoláky, s těma máme nejvíc práce, s těma je to takový největší hraní, ale největší piplačka. Takže bych vám chtěla všem moc poděkovat, doufám, že to naše nadšení nám ještě pár let vydrží. A tuhle tu skupinu bych chtěla ještě doplnit o Martina Ševečka, který i v letošním roce pomáhal. Sám inicioval tréninky horských kol, kde se stará o děti, které chtějí zkusit triatlon. My teda s tátou se snažíme ještě jednou nebo táta dokonce dvakrát týdně vedeme kurzy plavání. Vlastně pan Dvořák připravuje děti taky na triatlon, takže v podstatě už jsme takový více sportovní než jenom atleticky, ale samozřejmě atletika je náš hlavní sport a v tom je naše priorita. Takže ještě jednou bych chtěla vám všem poděkovat, ještě vydržte.